tak v podstatě skutečně se otepluje. To cirka o 2-3 stupně průměru za posledních 2 dekády. Ale tohle samozřejmě se projeví i v energiích a tudíž v té finální ceně. A je možný, že ten květák bude stát ještě víc. A tohle je všechno o tom, o mírnějších zimách a trendu oteplování. Lukáš Musil ze startupu AG Data, který se zabývá digitalizací zemědělství a těch procesů zemědělství. Vítám vás u nás ve studiu. Dobrý den, díky za pozvání. Asi nejžhavější téma posledních dní, kromě koronaviru obligátního, je sucho. Slyšeli jsme, že to současné sucho je nejhorší za 500 let a vy monitorujete, jak ty pole vypadají, jak ta úroda vypadá a podobně. Máte nějaké svoje sondy, které dáváte do půdy. Souhlasíte s tím, že to sucho je největší za 500 let? Ano, a ne rozhodně v průběhu 2 sezon, ale vlastně počínaje roku 2015. Takže ten deficit vláhový v krajině obecně a samozřejmě, pokud se bavíme o půdním fondu v agrární krajině, tak je zásadní, protože vlastně se stupňuje a už je v podstatě 5. rokem. A myslíte si, že ještě existuje cesta ven? Určitě, ale bude to mít, v podstatě budeme potřebovat kloubit více věcí, které nám k tomu dopomůžou. Jednak, pokud se bavíme v zemědělské krajině, tak budeme muset se snažit více, a to už samozřejmě děláme, v průběhu sezony vegetace, tu aspoň nějakou vláhu zadržet. K tomu jsou dva takové principy. První čistě krajinotvorný, tudíž nějaké krajinné prvky, lemy, hranice půdních bloků a podobně. A pak to jsou konkrétní agrotechnické zásahy, takže například striptil při pěstování kukuřice, osívání, osázení podél vrstevnic a tak dále. Co nejvíce se snažit prostě byť tu vláhu, která přijde a je jí málo, čím dál víc, tak zadržet. Často se hovoří o tom, že samozřejmě ta zemědělská produkce nebo ta intenzita té zemědělské výroby má na to sucho velký vliv. Jste schopný nebo vidíte tam nějakou provázanost mezi tím, jak se to zemědělství zintenzivnilo, ty výnosy z hektarů rostly, nevím, jestli ještě rostou teď, ale rostly v posledních letech. Myslíte si, že to má zásadní vliv na to, jak ta krajina vypadá, jak ta půda eroduje, nedokáže zadržet vodu a podobně? Dívejte, rozhodně všechno souvisí se vším a v zemědělství o to spíš. Je potřeba si uvědomit, že výnosy v podstatě plodin jsou extrémně závislí na samozřejmě půdě, obsahu organiky a tak dále, vstupu, který zemědělci, ať už v konvenčním intenzivním zemědělství, či v organickým, do té půdy dají. A pak samozřejmě ve srážkách a to především v jarním období, tudíž z nějaký zimní zásoby při setí sázení a pak vlastně na srážkách v průběhu vegetace. A tady vlastně na ty v podstatě stagnující výnosy tohle má zásadní vliv, protože těch srážek v průběhu vegetace je čím dál míň. Přichází lokální bouřky, extrémní bouřky, které by naopak v některých částích vlastně krajiny, zemědělské krajiny České republiky nám paradoxně vytvářejí smiv a podobně, takže nám ještě tu organiku odnášejí. A na druhou stranu i té jarní vláhy ubývá. Takže co se týče optimalizace v podstatě zemědělské výroby, tak tam si myslím, že byť můžeme furt se zlepšovat, tak zemědělci v České republice jsou šikovní, nějakým způsobem si to ustálili, ale tohle neovlivní. Takže pak přicházejí další věci typu, jakým způsobem pěstovat, jaké plodiny pěstovat, kdy pěstovat, zařazovat o zimu a podobně. Vlastně vaši klienti jsou zemědělci, ano. Ty samotní farmáři. Vidíte tam zájem o to téma, nebo vidíte tam tu snahu zachycovat tu vodu v krajině a zlepšovat ty postupy nějak, aby byly udržitelnější dlouhodobě a podobně? Nebo je to čistě výkonová věc a jde jenom o ten výnos hektaru.
Tak, co se týče těchto věcí, děkuji za tu otázku, tak tady právě přesně, nebo respektive, ta moje odpověď bude mít dvě roviny. Jedna ta o těch datech vědět a umět s nima pracovat. Tady přesně působí AG Data, kde v podstatě pomocí, ať už, a tady v té rovině samozřejmě venkovních senzorů, tudíž různých meteostanic, především opatřený čidly na teplotu, vlhkost a srážky, ale samozřejmě máme ovlhčení listů, směr a rychlost větru a podobně, všechno, co ten zemědělec vlastně potřebuje a co vlastně mu dopomáhá se správně a včas rozhodnout, tak vlastně tady vidíme enormní zájem o to mít v té zemědělské krajině, na té rodinné farmě, na tom větším podniku, ne jedno, ale několik desítek čidel a vědět v podstatě o těch datech a umět nějakým způsobem k tomu vlastně si to vyhodnocovat a k pomoci k nějakému lepšímu rozhodnutí. To je ta první rovina. A ta druhá, kam jste předpokládám mířil, tak to je v podstatě co pěstovat, jakým způsobem pěstovat a tak dále. A tam si myslím, že to má furt takovou nějakou už dlouhotrvající a pozitivní křivku, že přece jenom ty zemědělci, byť samozřejmě se jim nelíbí dělení lánu, nelíbí se jim osevy, nelíbí se jim mnohdy přerušování svých polí, pokud si mluvíme o větších blocích, tak časem tohle vyhodnocují pozitivně, protože jim to umožní primárně jinou agrotechniku k jiný plodině. Vy když rozdělíte prostě ať už jakýkoliv velký lán, tak v podstatě změníte vůbec agrotechnické obdělávání té plodiny. Minimálně v čase v té sezóně. No a tohle samozřejmě je jeden úplně z těch primárních a základních principů toho, jak tu vodu v krajině zadržet. Často se i v souvislosti s tím suchem a s tím pilem, který se objevuje v ulicích na autech, hovoří o řepce, což někdo říká, že to nesmysl, že řepka na to nemá vliv. Jsou skutečně ty plochy oseté řepkou v Česku tak výrazně nadprůměrné než někde jinde? Řekněme v tom měřítku evropským, tak jsme mírně nad průměrem, ale zase země od země. Jo? Myslím si, že Polsko bude na tom obdobně, nebo řekněme ten Vyšehradský kruh. Ale s řepkou, já se spíš zaměřím na tu řepku jako takovou. Řepka v osevním postupu z mého pohledu, nebo vůbec z pohledu prostě, řekněme, agrotechnika, tak má význam, protože si dokáže její kořenový systém nasát v podstatě vláhu i ze spodních pater. Takže v momentě, kdy třeba jako zemědělec, hospodář, podnikatel nějakým způsobem se musíte uživit, jdete samozřejmě k nějaký prosperitě, k nějakému zisku, tak diverzifikujete už jenom tím, že ji zařadíte do osevního postupu, tak diverzifikujete vlastně sled plodin, tudíž prostě příležitost či nějaký ohrožení. A pak se už ale pojďme bavit, zda té žluté barvě, řekněme, v české krajině je málo nebo moc. Já s tímhle jsem spíše neutrální a spíš bych se zaměřil na tom, jak skutečně ten lán bude velký, či jak v podstatě bude agrotechnicky to konkrétní pole zpracovaný. Myslím si, že tohle je ten význam o hromadu větší. Navíc samozřejmě i v zemědělství fungují, nebo ne samozřejmě, ale v zemědělství obecně fungují agrotechnické lhuty a řepku můžete tak jako na to pole tuším jednou za 7 let, takže ona vám stejně jakoby neumožní pěstovat v podstatě řepku po řepce. Takže si nemyslíte, že řepka je takový zlo, jak se může zdát? Z mého pohledu v podstatě je to další kulturní plodina úplně stejně, jako kdyby byl z pohledu zemědělce odbyt, řeknu, na technické konopí nebo jinou technickou plodinu. Vždycky je to o nějaké poptávce. Já radši z podstaty věci holduju komoditám, které se dají jíst, takže třeba brambory, ale tady narážíme zase vůbec jakoby na poptávku a na plochy, které jsou pro ty brambory jako širokořádkou plodinu, erozní plodinu vhodné. Jo? Takhle se můžeme prostě bavit. Ono to je hlubší. Tam jsem mířil, jestli je v pořádku vlastně ve chvíli, kdy se snažíme chránit půdu a snažit se chránit ornou půdu nebo tu ornici, tolik vyzdvihovanou, jestli je v pořádku vlastně pěstovat plodiny, které nejsou určené ke konzumaci.
Tak z tohohle pohledu, ale já si myslím, že to nebude úplně souviset jakoby s tou oblastí eroze, protože ono až na to, že řepka se pěstuje nebo začíná pěstovat, on je to ozim, a začíná se pěstovat vlastně v létě, v srpnu. A to jsou i podle našich dat dlouhodobě velké, vlastně je to měsíc, ty letní měsíce jsou velmi náchylné na přívalové deště, to asi víte. A v tu dobu, pokud to pole je absolutně skultivované, tudíž prostě připravené na to pěstovat tu řepu, a tam se to semínko dává relativně mělko do velice připravené půdy, tak když přijde, řekněme, přívalová bouřka, tak nám samozřejmě udělá velkou erozi a odvádí organiku. Ale to není ani jakoby tak s cílem té plodiny jako takový a s jejím užitkem, ale s touhle agrotechnickou lhutou toho srpna. No a samozřejmě, jak jsem říkal už v té mý předešlé části, pokud se ale pak bavíme o tom, co na zemědělské půdě, na té kvalitní, na té ornici pěstovat, tak z pohledu vlastně vůbec českého zemědělství, tak si myslím, že by bylo lepší samozřejmě pěstovat v značné míře, ale zase v určitý diverzifikaci, aby to nebylo pak jenom o potravinářské pšenici, komodity, který končí na talíři. Vy máte přístup k datům, tak myslíte si, že ten vývoj skutečně směřuje k té větší různorodosti plodin, nebo pořád je to samý? Myslím, tak jak máme my informace, v podstatě jak si můžeme vyhodnocovat v našem okolí, řekněme od té zájmové skupiny zemědělců, od těch samotných hospodářů, tak oni přesně podle toho, co jsem mluvil o začátku, že prostě je to svým způsobem i klasický podnikání, byť v otevřený krajině krásný s těma svýma přínosama i neduhama, tak oni nemění výrazně to zastoupení tržních plodin, protože diverzifikují v podstatě rizika a samozřejmě i příležitosti vůči prodeji. Na druhou stranu to, co si myslím je zásadnější, tak právě umožňovat, a aby vlastně my jsme nějakým způsobem, nebo především oni, využívali všechny dostupné, ať už agrotechnické, či krajinotvorné prvky k tomu, aby se ta vláha nějakým způsobem udržela v krajině. Když se vrátíme ještě k dalšímu, nebo zamíříme k dalšímu ožehavému problému, co jsou hraboši a nasazení jedů. Já předpokládám, že dokážete změřit vlastně zastoupení? Nebo kolik těch hraboších jedinců se vyskytuje na poli? Dá se to vůbec změřit? Jako v momentě, kdy jsou, jako kdy jsou přemnožení, protože ano, oni jsou lokality, kde v podstatě, a to je hlavně, jsou nížiny, byla to hodně jižní Morava třeba v tom loňském roku, tak fakt extrémně zasažený, že prostě tam přicházeli o 90% úrody například ozimého ječmenu. Já jsem viděl, byl jsem fakt na poli, kde prostě to vypadalo před sklizní, jak kdyby bylo sklizeno, jako kdyby bylo po sklizni. No a to jsou populace jako tisíců jedinců. A to je zase v podstatě, ale to souvisí, to souvisí do jisté míry zřejmě s tou lokalitou jako takovou, ale hlavně to souvisí i třeba s mírnýma zimama, protože, a můžeme se pak samozřejmě bavit, že v kombinaci i bezorebného způsobu hospodaření, což v agrotechnice je někdy využíváno, tak ale především ta absence těch klasických zim, kdy v podstatě to lůžko promrzne a ta populace je výrazně oslabená, tak může nastat takovýhle obrovský problém. To samozřejmě asi souvisí s klimatickou změnou probíhající. Se znalostí věci a se znalostí těch statistik všímáte si toho oteplování, výrazného oteplování v těch statistikách? Mm-hmm. Tak my ty data sledujeme, řekněme, 3 roky. Takže už se dá jakoby u nás v lokalitách v nějakém prostě větším zastoupení, řekneme, tisíce senzorů prostě po republice. Pokud se ale kouknete takovou vsuvku za mě jako včelař, prostě když máme v lednu výročky a jeden z našich přátelů si tu statistiku vede, byť v podstatě klasickým teploměrem, řekněme 30 let, a děda vlastně to dříve dělal taky, tak v podstatě skutečně se otepluje to cirka o 2-3 stupně průměru za posledních 2 dekády. Takže to už je vlastně, tohle je rozdíl, kterým už
právě třeba nižší polohy na Vysočině, odkud pocházím, tak se vlastně překlápí ať už v pěstování dřevin nebo v pěstování plodin na zemědělské půdě, tak se překlápí výrazně do teplejšího pásma a má to třeba vliv na vhodné plodiny do té lokality. Takže je možné, že uvidíme na Vysočině pěstovat melouny? Melouny, až tak teplo to ještě není. Jako takhle, kdo by si pomyslel, že na Vysočině před 10-15 roky se budou pěstovat meluňky či broskve. A už tam vlastně je takový jakoby zahrádkářský posun. A tohle je všechno o tom, o mírnějších zimách a o celkově o teplejším, vlastně tom trendu oteplování. Takže za 50 let tady český zemědělství může vypadat, jako teď vypadá ve Španělsku. No, anebo mezi tou dobou přijde prostě nějaký otřes, který se prostě může stát jako významný a může to být úplně jinak. Ale jakoby ten trend je takový. Jo. Hodně se mluví o zemědělské soběstačnosti a míří tam i část té vládní podpory během té koronavirové krize. Myslíte si, není to přežitý koncept? Zemědělská soběstačnost? Dívejte, měli bychom se snažit být v návaznosti právě, ale nejenom v návaznosti na tom, co se děje teďka tady kolem nás a vůbec v Evropě a hlavně ve světě, tak měli bychom být furt nohama na zemi. Asi zřejmě to nebude úplně snadné a nepůjde to třeba ve všem. Ale ten základní koncept toho, aby v podstatě jsme byli v základu, ono taky ten základ je různý. Ten pohled na to, co nám stačí, jakoby v určitým, řekněme, komfortu a pak tomu základu, tak je úplně jiný. Tam je velký rozdíl v gramáži vůbec na jedno jídlo pro člověka nebo v podstatě na denní jakoby, zásobu. Tak tam si myslím, že je správný. Měli bychom se snažit o to zajistit primární prostě soběstačnost v té základní výbavě. V tom, že to samozřejmě úplně do důsledku naráží v mnoha ohledech, tak to bude vždycky. A jsme soběstační v některých těch ohledech? V tom základu? V tom základu v podstatě my jsme téměř soběstační v hovězím, v mléku a jsme soběstační v obilí, ale v těch dalších, třeba jsem tady zmiňoval brambory a další potraviny, tak tam, nebo třeba vepřové maso, tam jsme na 40%. A zase, ale tady už narážíme na to, jestli musíme mít i jakoby v různých, prostě řekněme, v ohroženích to, co je pro nás komfortní. Jo. Brambory, které jste zmínil, byly vlastně výkladní skříň za komunismu. No, Česká, myslím, jaká bramborová velmoc. No. Cukrová řepa další. Mě strašně mrzí, no, zrovna. Mrzí vás, že už nejsme velmoc bramborek? Ano, přesně tak. Právě mě to mrzí jakoby z toho pohledu, že v podstatě je to základní potravina, která se dá i docela dobře skladovat. Má na ní vliv i třeba transport a podobně a přijde mi, že zrovna takovýhle cenný potraviny bychom se měli snažit nebýt třeba úplně 100% soběstačný, ale já třeba za osobně bych byl radši, kdyby byl přebytek a dokázal na tom stát my všichni víc profitovat a zemědělci, bral bych to spíš touhle rovinou. A pak se ale můžeme podívat. A jak teďka zemědělci teda koukají vlastně na brambory? No prostě v podstatě jakoby... Proč je tak nepěstují? No, protože prostě odbyt. No. Velký tlak dovozců a velká pracnost na tu komoditu. Takže my máme řadu podniků, kteří u toho zůstali, profitují, ale z mého pohledu trošičku profesního tomu možná přispělo to, že prostě když 4 z 5 nevydrží a jeden ano, tak v podstatě je to dobrý, že? Ale velká konkurence. No. Jakoby evropská a dokonce i že, egyptský brambory, takže mimo evropská. Když zůstáme u těch plodin cukrová řepa, taky věc, ve kterých jsme byli velmoc světová, v podstatě jednička nebo dvojka. Měli jsme tady řadu cukrovarů, cukrovary zkrachovaly a cukrová řepa pěstuje se vůbec ještě? Jo, cukrovka se pěstuje z mého pohledu jako s bramborama. No. Prostě obecně
stejně jako všude a takový ty obory, které strašně v uvozovkách táhnou, zemědělství, stavebnictví a podobně, tak prostě tam ten deficit těch lidí je a je znát na každém kroku a my právě i skrz naši platformu AG Data, tak se tohle snažíme prostě zefektivnit ten čas, tu práci, vyhodnocováním, aby to, co zbývá, to, co v podstatě, ať už z pozice lidských, řekněme, zdrojů, ať už z pozice v té krajině, ať už z pozice dostupných plodin a tak dále, tak aby bylo co nejvíc jako uchopitelný, aby co nejvíc profitovalo. Takže dokážete spočítat, kolik lidské síly bude potřeba na nějakou sklizeň nebo na To se strašně právě liší od toho druhu té plodiny. Jo, brambory typicky obrovská pracnost. Jo. Pak někde tam máte řepku a pak úplně na konci je obilí, který prostě dokážete v podstatě, když to řeknu hodně v uvozovkách, tak proti, jako v porovnání s těma plodinama anebo vůbec i s živočišnou, jako s chovem živočišných zvířat, tak dokážete téměř jako průmyslově sklízet. Jo. Takže a ta výkonnost je úplně někde jinde. A možná právě proto se oslým můstkem vracím k té řepce, tak třeba ty hospodáři investují prostě nějaký tlak a čas a s vědomím možného odbytu, tak i do těchto plodin. Asi naši posluchači nebo diváci si všimli, že ceny zeleniny, ovoce a některých dalších plodin v poslední době raketově rostou. Čeho si myslíte, že to je důsledkem? No mnoha věcí. No myslíte si, že to je trend, který tady s námi zůstane? Že prostě tyhle věci budou ohromadu větší trend, nebo trend, pardon, ohromadu větší dopad na tohle bude mít třeba v letošní sucho. Pokud bude obrovská neúroda, tak tady budou prostě ceny příští rok úplně jinde. A tohle prostě samozřejmě nastalo i v kombinaci mnoha faktorů a jeden z nich je právě to začínající sucho, který jsme tady zmínili před chvilkou a samozřejmě a pandemie koronaviru, která prostě trošičku zpoždila a jako vrhla takový jakoby negativní dopady na logistiku a tím, že se hodně věcí dovází, právě protože nejsme soběstační, tak prostě se potraviny logicky zdražily. Když to vezmu, že jeden květák stojí někde 100 korun, myslíte si, že když bude přetrvávat sucho, což nevypadá, že by se v blízké době nějak změnilo. Myslíte si, že zelenina bude luxus a zemědělské plodiny? Já doufám, že ne. Že budou větší luxus než maso třeba? Aha. Já si myslím, že zrovna u té zeleniny se budou hledat další možnosti prostě pěstování jako hydroponní rostliny a podobně způsobu hospodaření. Furt si myslím, že bude mít zásadní samozřejmě v zelinářství ta klasická tradiční polní výroba, ale tohle třeba bude důsledkem, ale tohle samozřejmě se projeví i v energiích a tudíž v té finální ceně. A je možný, že ten květák bude stát ještě víc. Já doufám, že to nebude mít nějaký zásadní vliv na ceny úplně prostě v tom důsledku na toho konečního uživatele, protože samozřejmě by to nebylo dobrý jakoby pro zdraví obecně populace. Vy jste, četl jsem o vás, že jste ze zemědělské rodiny, proto se věnujete, čemu se věnujete. Vrátil byste se k tomu samotnému farmaření nebo farmaříte ještě? No, samozřejmě. Já pocházím v podstatě z rodinného statku, stále vlastně na něm hospodaří mý rodiče, stále na něm funguju i já spolu s těma včelama a spoustu dalších věcí. A v podstatě celá naši rodina, včetně teďka vlastně sestry s jejím manželem. A dříve to byla právě zase jako tatínek mý maminky. Takže ono to jde v to zemědělství. Ono, já jsem to tady říkal hnedka na začátku toho rozhovoru. Tam jsou prostě obrovský pozitiva a v podstatě krása celého toho oboru. Samozřejmě se všema těma negativama, ale to máte všude. A včelařství samotné, vy jste mluvil o včelách, už několikrát jste je zmínil. To je další věc, o které se často mediálně spekuluje, bych řekl, protože neznám samozřejmě úplně to pozadí, ale tvrdí se, že včelstva ubývají, výrazně ubývají a hrozí některé nemoci a podobně. Jak jsme na tom vlastně? Já jsem ty včely zmínil z toho pohledu, že jsou strašně zajímavým ukazátorem vlastně vývoje rostlin.
vlastně celý vývoj včelstva záleží ne na samozřejmě kalendářním roku, ale na tom, kdy skončí zima, začne jaro a začnou kvést vrby, olše, rozkvetou se první ovocné dřeviny a pak samozřejmě přichází ta řepka, na kterou už je spekulativní, jestli oni asi lítají, protože vábí samozřejmě silná aroma a žlutá barva a podobně. A dále. Takhle bych o tom oboru mohl mluvit ještě dlouho a dlouho. No, ale abych se vrátil k tomu základu, tak z tohohle pohledu v podstatě je to ukazatel, který vlastně tím, jak jsou navázaný na rostliny, který vám ukáže přirozeně mnoho i v té agrární vlastně krajině. Jo? Prostě ty lhůty v podstatě jsou navázaný i oteplování půdního lůžka, když to vemu. Tak já vidím určitou spojitost, když mám půdní sondu na brambořišti, mám tam meteostaničku, tak já vidím prostě určitou spojitost. Nejsem tak exaktní, nedokážu tak do důsledku vyhodnotit tak, jak mě to umožňuje ten náš hardware, ale dokážu s nějakou určitou mírou pravděpodobnosti svý zásahy vlastně zhodnotit. Já vám děkuju, že jste přišel a přeju hodně štěstí a bohatou úrodu. Děkuju vám mnohokrát za pozvání a doufám, že to bavilo i posluchače, mě určitě. Děkujeme. Na shledanou.